Ahoj, tady Paty. Mám tady pro vás další video. V tomhle videu si řekneme něco o karbonových kolech, konkrétně co karbon je, proč se teďka moderně upřednostňuje do motorsportu a jak se vlastně vyrábí a v čem je jeho výhoda. Tak se jdeme na to podívat. Teď si něco řekneme o karbonu. Toto jsou karbonové kola, originál karbon. Jsou na motorce BMW M1000RR 2021. Proč sem dávají karbonový kola? Výhody karbonu, karbonových dílů a karbonových kol jsou, že karbon je třikrát pevnější než ocel. Karbon se skládá z karbonových vláken a tohle celý tak je karbonová tkanina. Karbonové vlákno je tenčí než vlas. Karbonové vlákno má průměr žádná celá 0,05 mm, což je 5 tisícin až žádná celá 0,1 mm, což je 1 stovka mm. Karbon se používá v kosmonautice, v jachtařství, v motorsportu, MotoGP, F1 a v různých průmyslech, kde je potřeba, aby byly lehké věci a velmi pevné věci. Proč BMW se rozhodlo dávat karbonové kola na jejich motorky? Výhoda toho karbonu je zase je lehčí. Takže ta motorka, když jedete v zatáčkách, je ovladatelnější. Je to daný na překrývání zatáček. Doleva, doprava, je to takový lepší. Samozřejmě rotační hmota dělá strašně moc. Takže proto se dávají karbonové kola. Můžeme se podívat tady na video, co dělá rotační hmota. Vůbec se nedivím, že to prostě líp zatáčí a líp to funguje. Karbonové kola jsou zase z důvodu lehkosti, tak jsou na neodpruženém kameni, což je výhoda oproti odpruženým věcem. Takže tady máme neodpružené věci. Zadní vidlice, blatník a tady nahoře, tak jsou odpružené věci. Neodpružené věci a lehkost těch věcí tak je dobrá v tom, že kopíruje lépe vozovku nebo nerovnosti na vozovkách. Jo, je potřeba mít co nejlehčí tyto věci, protože jsou neodpružené. Potom ta motorka funguje daleko líp. Proč jsou lepší karbonový oproti hliníkovým? Takže karbon je samozřejmě lehčí, i než hliníkový a i než hliníkový kovaný. Hliník kovaný tak je taky lehký, ale ne tak jak karbon. Další věc karbonu výhoda je, že neodvádí tolik teplo jako hliník. Takže teplotně je karbon stálejší. Nemá ani takovou roztažnost jako hliník a ani jako ocel. Takže při různých teplotách tak ten karbon je stálejší a neroztahuje se. Je to výhoda, že karbon nevede tolik teplo, protože to kolo, když se třeba nahřívá, tak udrží daleko víc toho tepla v sobě. Budete mít motorku, která má hliníkový kola, tak ten ráfek přece jenom se jakoby ochlazuje tím vzduchem. Karbonový kola tak by měly být stálejší na teplotu. Tak, jdeme dále. Karbon, co se týče testu, tak tady vám dám video, jak to testujou. Ten karbon dokáže trošku pracovat, vlastně i docela pruží. Dokáže podle samozřejmě ty pryskyřice, dokáže ten karbon i pružit a docela třeba dost uvolní. Hliník jakoby neumí tolik pružit. Ten se ohne a hotovo. Ale ten karbon se jakoby prohne, ale může se vrátit. Když se neprohne moc, tak aby praskl. Jo, ty technologie už dneska toho karbonu tak jsou samozřejmě někde úplně jinde než třeba před 5 lety. Teď vám tady řeknu ještě nevýhody toho karbonu. Takže nevýhoda karbonu je jedna věc, že nemá rádo velký teplo, ale bavíme se o teplotách nad 100 stupňů. Například můžeme si vzít tady odbrzd, tak teď vám dám video, co se třeba děje při závodech, jak z brzdičů a z brzd celkově lítají žhavé částice a ten karbon do toho karbonu, tak to
vypaluje takové tečky. Takže potom ten pohledový karbon, tak potom má takové tečky a vypadá to škaredě. Je ta pryskyřice a prostě hoří. No. Pryskyřice ve velkých teplotách vám úplně zhoří. Ale karbon, tak to uhlíkové vlákno takzvaně, tak je nehořlavý. To je další výhoda, že to nehoří. Celkově tak ani nestárnou tak jak kovy. Jo. Ten karbon, když se o něj dobře staráte, tak vám vydrží klidně věčnost. Prostě ten karbon nestárne. Další věc, nevýhody karbonových kol, takže prostě praskají. Nebo není to, že prasknou jen tak sami od sebe. To tak prostě není. Samozřejmě může se stát nějaká technologická chyba, kdy to třeba praskne někde, kde by nemělo. Třeba tady to může prasknout, nebo tady. Ale to je jenom tím, že to je špatně vyrobený, takže tam to většinou jakoby může třeba prasknout. Ale pokud to třeba ta prasklina je tady, tak to většinou vypadá, že jste vletěli do díry a prostě ten ráfek už to prostě nedal. Takže karbonový ráfek, když vletíte do díry, nebo takhle, co to udělá, když vletíte do díry s hliníkovým ráfkem a karbonovým ráfkem? Karbonový ráfek vám prostě praskne, hotovo. Tak, praskne vám, můžete ho vyhodit. 50 000 korun v prdeli. Tak, když vletíte s hliníkovým rávkem nebo s kovaným hliníkovým rávkem, tak se ohne, když zrovna nepraskne. Prostě se ohne, vy ho můžete nechat opravit a můžete ho používat dál. Ale karbonové kolo většinou už opravit jakoby nejde. Uštípne se takzvaně jistou strukturou vlasovou, ta tkanina se potrhá a je to strašný problém. Rozdíl mezi karbonovýma kolama a hliníkovýma. Představte si, že máte hliníkový kolo kovaný, to stojí v uvozovkách kolik? 20 000 korun? 20 000 korun. Ale karbonový tohle kolo stojí 55 000 korun. Takže ten karbon je prostě dražší. Je to dražší z toho důvodu, že je to dražší na výrobu. Co se týče zpracování, musí tam být nějaký člověk, který to vyrábí a tak dále, který to opracovává, musí tam zakládat ty vlákna přes sebe, dávat to do stroje a tak dále. Když vyrábíte kolo kovaný, tak dáte kostku do CNC zařízení a to CNCčko vám to obrobí a hotovo. Je to na výrobu, je to samozřejmě levnější, co se týče hliníkových kol. Normální hliníkový kolo tak má ještě větší výhodu, protože hliníkový kolo, klasicky nekovaný, tak se používá nebo se vyrábí tlakovým litím. Jo, že se nalije do formy pod určitým tlakem, tím pádem to je úplně nejlevnější a nejjednodušší výroba, proto je taky nejlevnější. Takže si to zhrneme. Výhoda karbonových kol je jejich váha, jejich pevnost a pružnost. Nevýhoda karbonových kol je teplota vysoká, co se týče ty pryskyřice, že je jakoby hořlavá, a jejich vysoká cena pro motorsport, tak ti kluci, co jezdí na okruhuzích, tak radši použijí ne karbonový kolo, ale hliníkový, třeba kovaný kola. No. Takže doufám, že jsem vám vysvětlil rozdíly mezi karbonovými koly a hliníkovými koly. Jsou tam určitý výhody, určitý nevýhody a doufám, že vám to třeba pomůže v rozhodování, jestli karbonový kola nebo ne. Toto bylo video o karbonových kolech, co se týče karbonu a rozdíly mezi hliníkovými a karbonovými koly. Doufám, že jsem vám to nějak trošku vysvětlil. Mějte se. Díky za zhlédnutí, dejte odběr a příště čau.